Jak se za posledních 20 let změnila doba pro obchodníky? Na to jsem se zeptal Františka Švece, majitele společnosti Phantoms SRO. Františku, ahoj. Ahoj, Davide. V seriálu Rozhovory s osobností mám vždycky pro hosta připravenou jednu zákeřnou otázku. Máš z ní trému? Určitě mám. Františku, kdy jsi se stal člověkem? Člověkem jsem se stal... Takovým, jakým jsi dneska. V okamžiku, kdy jsem pochopil, proč vůbec jsem na světě a v okamžiku, kdy jsem si uvědomil hodnoty života. To mě skoro dráždí k tomu, abych se zeptal trochu hlouběji, co ty hodnoty vlastně jsou pro tebe. Tak určitě jednou z těch významných hodnot je hodnota zdraví, hodnota lidskosti a pochopení vnímání druhého člověka. Františku, to je jedna z mála opravdu hlubokých odpovědí, které jsem tady slyšel. Gratuluju. Děkuji. Co tebe přivedlo vlastně k balzámům Phantom? Tak v 90. letech jsem velmi úspěšně prodával lepidla a již v té době jsem se snažil pátrat po nějakém výrobku, který by mi dobře rozšířil portfolio pro rozvoj mé firmy. Balzámy Phantom dodáváš už více jak 24 let. Je to tak dobrý obchod? Obchod to byl doslova dokonalý a vynikající, protože jsem si v 90. letech zval své rodinné příslušníky, aby mi při balení stánků pomáhali balit i finance, které jsme utržili, ale je to, myslím si, jako i v životě, kdy jsou doby, kdy se člověku daří a i já jsem měl období, kdy šlo doslova o přežití. Takže je to jako v životě jednou nahoře, jednou dole. Co tě udrželo u balzámu Phantom? Uvědomil jsem si jednu velice důležitou myšlenku. Výrobek, který pomáhá mě a mé rodině, může velmi dobře pomáhat i všem mým zákazníkům. Za celou tu dobu nemám žádné reklamace ani žádné vrácení výrobků z důvodu nespokojenosti zákazníků. My už jsme se o tom bavili, že už 20 let vlastně používám balzámy Phantom. A já vím, že jsou relativně nové výrobky jako Color a Scent. Jak jste došli k takové inovaci, kterou nikdo jiný nemá? Veškerá tahle inspirace pochází z představ a narůstal postupně zájem mých zákazníků o výrobky, které by třeba renovovaly povrchy, které jsou poškozeny a renovovaly by je v různých barevných odstínech. Takže po několika letech uvažování jsme s Robertem vyvinuli jsme právě balzám Phantom Magic Color, který vlastně dokonale renovuje a tónuje různé poškozené barevné odstíny. Ty vonavé balzámy jsou nové, jsou relativně nové a zase jejich vznik pochází ze zájmu zákazníků, kteří chtěli nějakou změnu vůně, třeba například v interiéru vozu, který se ošetří, po případě v interiéru domu nebo bytu, kde samozřejmě tyto vůně originálním způsobem provoní celé interiéry. Je nějaký rozdíl pro obchodníky, kteří prodávali v 90. letech a kteří prodávají dnes? Je v tom nějaký zásadní rozdíl? Těch rozdílů je určitě spousta. Ten jeden asi, který bych jmenoval jako nejvážnější a nejdůležitější, patří to, že zákazníci v 90. letech v podstatě scháněli různé výrobky na tržnicích, na výstavách a v současné době se vlastně jejich zájem přesunul na internet a do marketu, což vlastně ovlivnilo i mé myšlení, jakýmsi způsobem přesunout mé výrobky do této oblasti. Existuje nějaký jednoduchý návod, jak by naši diváci mohli se zorientovat v balzámech Phantom a na co je používat? Rada si myslím, že je velice jednoduchá. Když si klikneš na tlačítko pod naším videem, tak si můžeš velice rychle stáhnout průvodce našimi balzámy, kde je dopodrobna vlastně vysvětleno veškeré použití a způsoby uplatnění aplikace našich balzámů na různé povrchy. Františku, děkuji ti za tvůj čas. Děkuji za pozvání. Já se loučím i s vámi a kliknutím na tlačítko pod videem budete přesměrováni na web, kde si zdarma stáhnete průvodce balzámy Phantom. Mějte úžasný den.